Ten pokémon dávám já, takže pokud možná jim... Aaaaaah! Stop, čo ty cvičíš, jak jsi to nikdy neviděla? Show ty lidi, vítám vás u novýho videa. Podívejte se, koho tady máme na televizi, to jsem já, Sabinka, o trochu hubenější než teď, protože jsem to točila před Vánocema. Ne, teď vážně, připravila jsem pro vás měsíční tréninkový program, který jsem dělala asi už půl roku. Vyjde někdy v polovině ledna, možná koncem ledna, takže ideální pro zhození povánočních kil. Na co se dneska chystám já? Obluvte vánoční stromeček, ale videa přetáčíme. Nelží, že stejně ho máš teď celý rok. To je pravda, ano. Stejně ho odzdobu v březnu, takže ono je to jedno. Já podle toho určitě budu cvičit na Bali, abych se udržela. Teďka podle toho budu cvičit, abych rychle zhodila ještě, než poletíme. Je to trénink na celé tělo, protože všechny ty tréninky jsou na celé tělo. Je to, asi to bude víc zajímat holky, ale je to samozřejmě i pro kluky. Je to trošičku víc zaměřený na zadek, nohy a břicho, ale procvičíte tam fakt všechno, takže pokud chlapi chcete hubnout, klidně je to i pro vás. Není to úplně na nabírání a budování svalů. Je to spíš na tvarování postavy a hubnutí a zpevňování, takže já si jdu podle toho dneska zacvičit, protože mi Vánoce dali trošku na frak. Co ty, Pavlis? Zeptáme se na to soba. Takže čekají nás 3 kola, každý to kolo má 5 minut, půjdeme vždycky 45 sekund on, to znamená 45 sekund cvičíme, 15 sekund pauza, pak po těch 5 cvících je 1 minuta pauza, takže jakoby 6 minut jeden úsek a tady ty úseky tam jsou 3, takže je to zhruba 15 až 20 minut cvičení, je to opravdu krátký, ale je to intenzivní, je to něco na formu heatu, takže jdeme na to, já to zapínám, jsem měla jinou fyzičku, když jsem to točila vůbec. Vítám vás u dnešního cvičení, začínáme hned s cvikem, děkuji na panáka a já se teda přiznám, že tak rychle pomalu. Je pomalejší než ten pokémon dávám já, takže pokud možná to těší. Stop, čo ty cvičíš, když to nikdy neviděla? Já už to nepamatuju, jo. Jo, někdo potěče. You are my summertime love.
se nestíháš. Jeď! Teď. Vole, nestíhá mě! Stopky! Minuta pauza. Jsem se bála, že to bude hrozně jednoduchý trénink, ale... To je to zase tak jednoduchý. Je vidět, že jsi z toho jako odpálená, že to asi funguje. Jo! Takhle vlastně... Bylo vlastně jedno kolo, pak vám takhle běží stopky, jedna minuta a pak vlastně jedete ještě dvě kola. Takže je to fakt rychlý, tohle zabralo nějakých 5 minut, bez těch pauz vlastně cvičíte 15 minut, plus nějaká rozcvička 2 minuty, takže opravdu ty tréninky jsou do 20 minut denně maximálně, ale za to jsou docela intenzivní, takže jsou fakt jako podle mě fajn. Není to určitě pro člověka, který je zvyklý chodit prostě 6x týdně do fitka a jezdit kardio, ale pro někoho, kdo třeba buď jste teďka necvičili dlouho ve fitku, protože jste byli doma v karanténě, nebo prostě jste zvyklí cvičit trochu míň, tak vás to určitě dostane, protože já jsem tohle točila někdy vlastně konec léta, podzim a tak, a měla jsem na mnohem větší fyzičku, teďka jsem v prosinci kvůli Vánocům asi 3 týdny to jako flákala a už jsem zase zadýchaná, během těch 3 týdnů jsem pak ztratila fyzičku. Takže tohle je podle mě fakt jako jedno z nejlepších cvičení, co můžete dělat pro sebe doma. Navrhovala jsem to přesně tak, aby to bylo právě za A, protože jsou zavřený fitka, ať si můžete pořádně zacvičit doma, ale když budou otevřený fitka, tak prostě spousta ženských, co jsou na mateřský, spousta ženských i chlapů, co chodí do práce na 12 a nemají prostě čas jít na 2 hodiny do fitka, tak je to prostě plán pro vás, abyste se mohli udržovat nebo formovat doma bez toho, aniž byste chodili do fitka, protože vám to taky natrhne prdel pěkně. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Nezapomeňte, že k trvalým, dlouhodobým a velkým výsledkům je nejdůležitější zkombinovat stravu i cvičení. Takže pokud chcete jídelníček na míru, kontaktujte mě na mých stránkách sabinadoležilová.cz, kde najdete i tady tenhle ten tréninkový plán. Nejlepší a nejefektivnější je vždycky samozřejmě kombinovat obojí. Tam máte zaručený výsledek. No a pokud byste si chtěli koupit nějaký dobroty na můj slevový kód Sabina 5, tak ty je kupte, protože pak budete mít třeba lepší reflexy než já. A to je všechno. Mějte se krásně a cvičte a jeste zdraví a kupujte na můj kód, protože ať mám peníze na letenku zpátky z Brna. Tak. Tyve, Pavlis, podívej se na to, mora vanda. To jsem nemohla na to balit letě, když jsem měla takovouhle formu, jsem neměla postavu, o 4 kila míň jsem měla. Teď mám někam letět. Sobče, tam je forma jak lusk, spojíš se na sebe teďka. Však to, ten plán, jak jsem točila ten plán, tak jsem měla nejlepší formu, že jo? Musím zase podle toho začít cvičit. Takže, Vendo, já jsem říkala, že tady ten program je pro kluky. Znáš víc Sabinu, odebíráš jí? Jo, něco jsem už o ní slyšel. Dobrý, hodnej kluk. Hele, podívej se, fitka jsou zavřený, takže nemáš jinou možnost, budeš cvičit podle tohohle, jedno kolo ty, jedno kolo já, ať nemusíš u toho moře chodit z mykyně, jasný? Tak, pojď tady sem a já ti to zapínám. Interval. Jeď. To jsi taky nemohla vydat trochu dřív a ne až v lednu? Co teďka jako na tom balí budem dělat? Co budem chodit v mikinách nebo co? Ty jeho špeky už stejně nic nespasí. Seru na to, ruším odběr.